si zavolala svoji dcerku paní Jankovská. Věrka je čiperná žačka 6. třídy technické školy. Mamince ráda pomáhá. A o všechno se zajímá. Co to ty děti mají? A co budou se zápalkami dělat? Velitel požárníků. Zabránila si možná velkému požáru. Přijď mezi nás, pozvala ji pionýrka, do našeho zájmového kroužku. Hoši hlídkují na polích a nic jim neujde. Staráme se, aby se oheň nikde nerozšířil. Pomáháme chránit úrodu. Náš zájmový kroužek chcete také zapojit do soutěže, kterou organizuje státní pojišťovna společně s Československým svazem požární ochrany. I utratit bývá často třeba zasáhnout. Začala od toho dne chodit do zájmového kroužku. Na tu soutěž se šla podrobně vystat přímo do inspektorátu státní pojišťovny. Vlídně ji tam přijali a všechno důkladně vysvětlili. Mládež zachraňuje svou pomocí veliké hodnoty. Podat radostné hlášení o bohaté činnosti o prázdninách. To už byla Věrka velitelkou požárního družstva pionýrů. A chystali se na krajskou soutěž o nejlepší požární družstvo bez toho. V
celého kraje se shromáždili ti nejlepší, aby v přátelském zápolení změřili své síly a utužili svou zdatnost. Připravují chránit náš majetek i bezpečnost pro blaho vlasti.